za jiného. Na jiného nepůjdu, tam mi nás trestal, kvůli jakou nemoc by na mě z nebe zeslal. Však jsem ti vyčítal, 400 na stole, vezmi lásko, maj si, to jsou všecko tvoje. A já si to neberem, to je všecko má. Popelka. Ještě jedno nebo ne? Jo! Trpí nástroj, aparatura. Ještě omilování, dobře. Yeah.
vám přijím, ať se tady uhýbají důbky až do rána. Naschledanou. Pavel Popel.